Potřebujete zlepšit náladu? Tak to jste tady správně. Mám tady pro vás několik super knížek, které vám zaručeně tu náladu zvednou. Tak se na ně pojďme podívat. A všichni tady Lucie, já jsem tam u nového knižního videa. Já jsem si říkala, že v těchto dnech za poslední víkendy a podobné strasti, že nám všem se bude hodit nějaké to knižní povzbuzení, tak jsem si říkala, že dám dohromady pár knížek, které mě v nějaké chvíli zaručeně zvedly náladu. Je to mix všeho možného, různé žánry a celkem je to 6 doporučení a myslím si, že každý si v tom najde to své. A říkám, nemusí to nutně být a vyloženě miloučky knížky, i ty tady mám, ale prostě knížky, kdy já jsem se fakt jako strašně bavila. Zapomněla jsem na realitu, krásně se mi to četlo a fakt jako jsem prostě z toho měla radost a měla jsem lepší náladu. Pokud jste tady noví a ještě jste to neklikli na odebírat, tak se tam běžte podívat. Klikněte na odebírat, vám neuniknou žádné další knižní tipy a další videa, čtecí vlogy a hromada dalšího obsahu. Když už tam budete, můžete dát třeba i like. A v komentářích mi můžete dát, jestli máte třeba vy nějakou osvědčenou knížku nebo žánr či autora, který vám vždycky zaručeně zlepší tu náladu. Tak, jak říkám, je to myšmaš všeho možného. Začneme s jednou knížkou a přemýšlím, jestli je to nejujetější, ale asi ne, asi druhá pořadí. A je to knížka, která mě snad vytáhla snad i z určité čtecí krize, která mě strašně bavila, na které jsem se nasmála. A je to tady tahle ta krásná fialová Strážci osudu od L.B. Arlinga. Já jsem si to užila jak nic už dlouho. A je to mix fantasy a sci-fi. Máme tady takovou praštěnou skupinku, rodinku, by se dalo nazvat, sudiček, které už žijou strašně dlouho. Máme tady mámu a tátu, to je takový postarší pár. Opravdu jsou manžele, ale takový ti, co už opravdu spolu zažili hodně a neustále se štengrujou a vlastně se mají strašně rádi, ale jako fakt jejich hlášky, tip-top, kteří teda jsou těma sudičkama už fakt strašně dlouho a už vlastně šli jakoby do důchodu a už na to lidstvo kašlou a jenom velmi výjimečně sem tam teda jdou za nějakým tím dítětem a za určitý obnos teda nějak pozmění nebo vylepší, teda předurčí ten osud těm dětem a mají syna. Tam se v knížce dovíte, jak k němu přišli v určité chvíli. Nad tím jsem se taky velmi nasmála. A vlastně se začne něco dít, a jste normálně v moderním světě u nás tady v Evropě, a něco se začne teda dít a oni najednou si řeknou, hele, budeme z toho důchodu muset teda jako odejít a začít zase teda něco dělat, protože hold prostě lidstvo, tady se na něho plíží tady ty monstra krásný a hrozí teda zánik lidstva, ano, tak dobře, tak my teda ještě jednou půjdeme znovu do akce a zkusíme teda to lidstvo před těma chobotnicema zachránit. No a samozřejmě se to zvrhne velmi rychle, hnedka na začátku právě si říkají, dobrý, tak potřebujeme asi možná ještě pomoc, posilu, tak udělají dceru a vlastně takhle vznikne čtyřčlenná skupina všechny dospělých lidí a vydávají se na tu záchranu toho světa a to, do čeho se dostávají. Za prvý, je to úplně perfektně dokonale sarkastický, humoristický, je tam ironie, jsou tam hlášky, je tam štengrování, ty postavy se s tím neto a i ten způsob, jak jim zachraňují to lidstvo, no to lidstvo jim to teda jako zrovna nezjednodušuje teda svými činy a je to takový potom, že hodně bitky tam jsou a teče tam krev, zvrhne se to velmi rychle, trošku a la František Kotleta, ale zároveň, že někdo by si mohl říct, hele, tak to bude zase taková jenom ta braková, jednoduchá, nemusím nad tím moc přemýšlet. A opak je pravdou a mě právě překvapilo, jak moc je to promyšlené, kolik vrstev to má a jak vlastně se všechno na konci pospojovalo. Takže za mě je to velmi dobře napsaná knížka, velmi promyšlená, krásně balancuje a nějakou trošku víc i hloubku a zároveň takovou tu oddechovku, krvák, prostě jo, bitky. A do toho ten superový sarkastický humor. Já jsem to hltala, bylo to naprosto boží, takže moje opravdu mega doporučení na zlepšení nálady. Takže Strážci osudu jako první. Pak zajedu úplně na druhý konec spektra a půjdeme na jednu middle grade, která mi taky zlepšila náladu úplně neskutečným způsobem. Užila jsem si čtení jak už dlouho nic a vlastně je to Mysl N, Grifová zkouška od Benedikta Mirova. Je to krásný a je to pro čtenáře od 12 let, ale vůbec se nebojte, jako dospělí si to užijete. Pokud máte rádi middle grade fantasy, tak tady máte naprosto super doporučení. My tady sledujeme tady toho prostředního chlapce, Cedrika, který právě se s otcem přestěhuje do toho Mysl Endu, což je takový městečko prostřed hor, zapomenutý, nikdo o něm nic neví a ve
vlaku jako paní, když řeknou, že tam jedou, tak mě, co se zbláznili, co tam budete dělat, ale tatínek tam jede učit vlastně, bude, má novou práci jako učitel. No a Cedric tam teda jako, že jo, má začít poznávat nějaké kamarády a mají tam dům a teď tam pozná tady tyhle ty dvojčata. No a začne zjišťovat, že jo, Gryffindorova zkouška, tak asi to městečko nebude jen tak obyčejný. Nakonec se z toho vyklubalo tak neskutečně originální místo, kde v každé kapitole ten Cedric společně s těmi dvojčaty vlastně oni ho provázeli, že jo, tím městem, tak objevuje to městečko, objevuje všechny ty magické tvory, magii a mytologii a samozřejmě jsou tam nějaký problémy v tom městečku, začne se to tam všechno komplikovat, je tam nějaký zlo samozřejmě a bylo to tak neskutečně barvitý, originální, kouzelný, ta atmosféra byla úžasná, navíc se to odehrává za sněhu, v zimě, takže teďka na období, které nás čeká, si myslím, že taky ideální, ale já jsem to nečetla nějak jako v zimě a i tak to bylo super, člověka to aspoň schladilo. Takže za mě to je jedna z nejpovedenějších Milagrej, co jsem kdy četla. Těším se na pokračování a ty děcka byly skvělý, magie, všechno, prostě to bylo naprosto skvělý. Takže jestli máte rádi dobrodružná, kouzelná fantasy Milagrej, tak určitě tohle zkuste, protože já jsem si to tak užívala, pořád jsem to jenom chtěla číst, bylo mi tam tak strašně dobře s těma dětskama, jo, fakt zažívat všechny ty dobrodružia a bylo to naprosto úžasný, takže já vždycky po doštění jsem úplně jako, jo, tohle bylo super. Tak, teď vyjedu z fantasy sci-fi, aby teda se říkala jsem, že to bude mix. A já jsem nedávno četla jednu romkom, která mě velmi mile překvapila a zlepšila mi náladu, zahřála mě u srdíčka a pobavila mě prostě naprosto nejvíc. Dala jsem jí 5 hvězdiček a je to tady to, když přeskočí Jiskra od Dany Ashcroftové. Já jsem do toho šla úplně z nula očekávání. Tady tyhle ty romkomy jako někdy dopadnou dobře, někdy nedopadnou dobře, člověk nikdy neví, někdy je to až moc oddechový na mě, někdy je to až moc romantický na mě, ale tohle bylo naprosto perfektní. Odehrává se teda prostě léta, tak pokud chcete a ještě, pokud jste člověk jako já, který nesnáší podzim a zimu po případě a chcete ještě to léto a chcete zároveň i třeba do hor, tady jste na Skotské Vysočině, tak zbystřete, protože říkám, odehrává se to prostě léta, často se tam koupají v jezeře a chodí tam do přírody, jezdí tam se dívat třeba nějaký hrad, jsou tam farmy a je to naprosto absolutně perfektní a jestli máte třeba rádi takový maloměsta a la Gilmorky, ale tady opravdu zasazené do přírody, tady je to spíš vesnice, až bych řekla. My tady sledujeme Evie, která tam bydlí s rodinou, mají farmu a vlastně poskytují turistům možnost, kde přespat, mají tam takový jurty. No a tam se samozřejmě přistěhuje na měsíc zhruba jeden Američan, a jak on se to jmenoval? Callum. A on se vlastně z Ameriky vydává do toho Skotska z důvodu toho, že hledá, řekněme, tak jakoby ztraceného dědečka, nebudu víc prozrazovat, a má dopisy, které si jeho babička, dědeček jakoby posílali z nějakých důvodů a vlastně podle toho on chce zjistit, hele, tady někde ten můj ztracený dědeček a ta Evie vlastně mu pomáhá v tom, aby teda dědečka našel, samozřejmě se začnou jakože utrávil ten čas, ale je to tady hodně, jak bych řekla, takový napůl slowborn, jakoby oni toho času spolu stráví pár týdnů, ale jako trvá jim, než se nechají dokopat určitým způsobem nějaké té akci. A není to explicitní, a byly tam nějaký spicy scény, ale nic významného. A mě to neskutečně překvapilo, protože to bylo tak miloučký a lehce vtipný, jsou tam zvířátka, a mají tam soutěž marmeládovství, nebo jak to říct, prostě tvoření marmelád. Jo, takový ty aktivity prostě toho maloměsta, té vesnice. A bylo to strašně miloučký. A mě to tak neskutečně dobře sedlo a zahřálo mi to u srdíčka. A zároveň tam byla super babča, která vlastně i ve svém pokročilém věku taky hledala lásku. A bylo to hrozně super. Ona byla strašně vtipná a tak jako všechny tam tak jako pošťuchovala. Ale nebyla otravná. Naopak prostě krásně jako zapadala vlastně do toho příběhu. Takže to mělo i trošku jakoby další vrstvu o tom a celkově to fungovalo strašně dobře. Takže já jsem u toho úplně jako takhle jsem toho ležela, říkám, to je tak příjemný, to je tak miloučký, tam prostě s nima se potulovat tou Vysočinou a chodit prostě ty marmelády, jo, a ty zvířata tam různý a bylo to prostě strašně super a je tady takový, bych řekla, trošku Grumpy versus Sunshine, asi tropa trošku, ta Evie je taková trošku nabručená nějakou dobu, protože jí se něco stalo s jejím bývalým a ten
Callum jakoby i přes to, jaký se mu děli věci, tak bych řekla, že je celkem sunshine. A oba teda jsou jako hodně, že lásku ne, ne, ne. Tak samozřejmě babička má jiný plány. A bylo to hrozně super, jako fakt tohle mě tak neskutečně sedlo a mile překvapilo. A bylo mě u toho tak strašně dobře, a že fakt to prostě doporučuju teďka. Takže pokud máte rádi romkomy, ale i třeba vy, co nejste jako na nějaký ty uvzdychaný věci, tady to rozhodně není, ale máte rádi super prostředí, Skotskou Vysočinu, ty zvířátka, maloměsta, vesničky, jo, tu komunitu vlastně toho prostředí, tak se na to podívejte rozhodně. Tak, teď tady mám jednu už starší knížku, která teďka v angličtině vychází volné pokračování, na které se hrozně těším. A musela jsem ji změnit, protože knížky, které vám mají zvednout náladu a to prostě první, co mě vždycky zaručeně napadne, je tohleto. Já to mám teda v angličtině, ale vyšlo to v češtině. Vám to tady ukážu. Jako Dům v blankitně modré moři, The House in the Southern Sea, o TJ Kluna. A já miluju jeho knihy a tahle je moje druhá nejoblíbenější, moje nejoblíbenější Pod šeptejícími dveřmi, ale tu bych úplně asi na zlepšení nálady jako nedoporučovala. Ta je sice taky krásná, zahřeje u srdce, ale je smutnější. Ale ten dům je naprosto skvělej a je tady nalezená rodina, je to magický, kouzelný a máme tady super postavy, je to queer a vlastně my máme, jak ho znamená, Linus, z těch přeočnosti je Linux, ne, to je to teda těch počítačích, že? Ne, mám tady Linuse Bakera, jestli se nepletu, který pracuje jako takový úředník, který dohlíží na takový jakože vlastně siročince, dostane za úkol právě je tady, a kde tady je taky jeden a takový siročinec a má tam vlastně zjistit, jestli je tam všechno v pořádku. No a když tam přijíždí, že on žije takový hrozně jako šedivý život, že toho úředníka a pořád všechno stejný, a když tam přijede, takže objeví prostě a dům uprostřed moře, kde je slunce a kde hnedka z fleku potká jako strašně zvláštní holčičku a pak dalšího chlapečka a pak jako zjistí, že jsou tam jako hodně podivný ty děti a že některý ani nejsou jakože lidský vlastně a že ten, kdo se tam o ně stará, teda, že všechno jako je to tam takový obrovský útočiště opravdu pro podivný děti, magicky nadaný, který prostě nezapadají do té společnosti, která tady ty magické děti prostě nechce. A teď on tam teda má zjistit, jestli tam ty děti jsou vlastně jakoby bezpečí a začne tam jakoby rozkvétat, řekněme. Jo, ty děti prostě ho berou na různý dobrodružství a poznává toho, co se tam o ně stará. Jak on se jmenoval? Je to tady Artur Parnassus, ano. Tak poznává toho Artura a začnou se dít věci a bylo to strašně miloučky. Já jsem to zbožňovala, mě tam bylo tak dobře, tak je strašně dobře. Říkám, začíná to šedě, protože poznáváme toho Linuse a pak se to dostane do toho domu a já úplně, ah. Takže já se hrozně, hrozně těším teď na to volné pokračování, ale tohle jakoby standalone ukončená kniha, takže nemusíte jakoby čekat na pokračování. Původně to měl být jenom tento díl, ale autor si řekl, hele, tak co by jako mohlo být vlastně potom, že jo, potom konci nějakým. A já jsem hrozně zvědavá. Takže Dům v blankyně modré moři je moje srdcovka a spousta lidí taky miluje. A fakt jako mě tam bavilo trávit čas, bylo mi tam tak hrozně dobře s nima. Ty děti jsou naprosto zlatý a je to zase kouzelný, barvitý, magický a vtipný a sarkastický a je to queer a ale není tam žádná jakoby romance. Jakoby je tam nějaký věci, ale nesledujete tu romanci, o to nejde, není to hlavní, vůbec to není hlavní část toho příběhu. Spíš je o tu nalezenou rodinu, že tropa, kterou já miluji úplně nejvíc. Takže vždycky, když si vzpomenu na tady to Fun Family, tak říkám prostě první, co mě napadá, je tady tohleto. Takže si milujete nalezenou rodinu, Fun Family, a máte rádi queer příběhy, máte rádi netradiční příběhy, máte rádi podivné děti, magicky nadané děti a prostě takovou jako podivnou skupinku. Máte rádi moře, oceán a dom, takhle zvláštní domečky, tak určitě to zkuste a bude vám tam hrozně dobře. No, víte, jak jsem vám na začátku říkala, že která je asi ta nejujetější, nejpodivnější a že teda nakonec tahle ta je druhá v pořadí. Tak teď tady mám asi teda tu nejujetější, ale tu už mám ověřenou několika lidmi, kteří to vzali na moje doporučení jako na zlepšení nálady a všichni mi říkali prostě, jo, to bylo přesně ono, já jsem se tak nasmála a tak to bylo super a je to tady ta Liška Ryšavá. Bez té by tohle video nemohlo být. To byla hnedka první, co mě napadla, říkám, už spousta lidí takhle psalo, že jako jo, jsem to četla v nějakém vlogu. Někdy na začátku roku mám, můžete si jich podívat. Nicméně všechny
Ty knihy jsou někde ve blogu a na recenze, kdybyste o nich chtěli vidět víc. Tohle máme teda Lišku Ryšovou od Lisy Henry a Sara Hany. Je to queer příběh, je to fantasy příběh a je to neskutečně ujetý, ale takovým způsobem. Ale prostě se na tom nasmějete. Je tam spousta humoru, sarkazmu, hlášek a je to fakt ujetý, až jako fakt to jde do hodně jakože absurdna. Ale pořád to má příběh, má to super postavy. My tady sledujeme zlodějíčka Lota, který, že když je to zlodějíček, tak se dostal do vězení. Je tam v té cele, že on má ty zrzavý vlasy, že? A naproti němu v té cele je další nějaký vězeň, tam prostě chudák. No a v jedné chvíli tam vtrhne někdo, rozbije tu zeď a vtrhne tam taková banda do toho vězení a vlastně se snaží najít ztraceného prince, ale jedna jediná jejich instrukce, kterou mají, je vemte toho ryšavýho. To je on, ten se má ty zrzavý vlasy. No jo, jenomže oni jsou tam dva, že jo, je tam ten Lot a je tam ten druhý vězeň. No tak teď, který to je, no tak je vememe oba, uvidíme po cestě, to nějak vyřešíme. A to je prostě skupinka, kde máte trpaslici, máte tam elfa, máte tam trola a člověka, teda by tam nechyběl. A je to naprosto prdlá, ujetá, praštěná skupinka prostě. A teď oni je teda vemou a že jo, dávají se na ten útěk vlastně, že? Protože samozřejmě budou pronásledovat, že jo, když se jako vlamali do toho vězení a někoho sebou vzali. A ta jejich cesta je tak šílená a samozřejmě tam začne i nějaká queer romance, opět taky velmi ujetá, ale nakonec taková jakože... Začíná to jako ha, ale postupně vlastně já jsem jim strašně fandila. Měla jsem je hrozně moc ráda a fakt to bylo jako až, že mi to zahřálo srdíčko, chvíli by to bylo těch postav líto. Jo, že na to, jak je to vlastně praštěný příběh, tak to mělo i nějaký ty vrstvy a mělo to spoustu emocí. Jsou tam spicy scény, hodně spicy scény, a bych vás upozornila, kdo to nemusíte, ale kdo to máte rádi, tak to tady je. A, ale fakt jako... hodně ujetý opět. A prostě to je prostě ujetá knížka, to se nedá jinak říct. Takže připravte se na hodně velkou šílenost. Já jsem vždycky říkala, že to je, že mě to připomínalo trošku, jak kdybyste chtěli zeměplochu, ale ještě o několik stupňů šílenější a se spicy scénama. Takže fakt je to superový, já jsem se tak na tom nasmála, fakt jako nařechtala, fakt prostě budete se smát nahlas a to prostě zaručeně vám tu náladu musí prostě zlepšit, jako to jinak nejde. Takže Liška Ryšová a má to potom další dva děj, které jsou jakoby volná pokračování, takže ten děj taky je to jakoby standalone v rámci série, takže určitě si to přečtěte, nepotřebujete čekat na další díl, abyste se dověděli konec, takže super. A, ale mělo by být to volné pokračování v následujících měsících, mám pocit, a já jsem na to hrozně zvědavá, takže tohle teda Liška Ryšová. A ta mě přivádí na můj poslední tip, který je takový fakt jako ověřený taky spoustu knihama. A před chvílí jsem zmínila tu sérii, bez toho by nemohlo tohle video opravdu existovat, kdybych já nezmínila Zeměplochu. Zrovna tady mám Soudné sestry, tady Pratchett. Je to kniha, kterou mám teďka v řadě vlastně na můj re-reading. Já jsem to přečetla celé a roky mi to zlepšovalo náladu. Pokaždé, když jsem jakoukoliv z těch knížek vzala do ruky, tak mě tam bylo tak dobře, tak jsem se nasmála, tak jsem se bavila. Miluju ty postavy, miluju ten svět. Tohle je úplně moje největší srdcovka. Takže tady v zástupu teda celé Zeměplochy mám Soudné sestry. Což je, že jo, Zeměplocha je obrovská série v rámci různých podsérií a standalone. Je to prostě velký svět, kde máte hromadu příběhů, vlastně že 41 příběhů těch hlavních a pak další různý ještě ty. A máme tam různé postavy. Tohle je třeba první díl a té podsérie s čarodějkama. Pokud na mě máte otázku, kde začít se Zeměplochou, tak tohle to je jeden z možných vstupů, protože jsou to vlastně první čarodějky. Vy se tu jednu postavu už tady jakoby poznáváte pár dílů zpátky, ale tady jakoby začíná opravdu ta série s těma čarodějkama. Je to super vstup do Zeměplochy. A další super vstup je třeba Mord, to je takový standalone. A... co tam ještě máme? Samozřejmě tam máme pak ještě mágy, máme tam hlídku, to jsou zase třeba dobrý první vstup, jsou stráže, což je ob další díl, mám pocit. Ale říkám, ty díly jsou vlastně samostatné, jsou to standalone v rámci toho světa, až na výjimku prvního a druhého dílu vlastně, jakoby. A máme tam vlastně spoustu obrovského plejadu, že je to svět, a který tady zrovna na téhleté knize... Tady to zrovna není, ale je to svět, kde že opluje vesmírem ta velká želva Atuin a na svém hřbetě nese tu Zeměplochu, kterou podpírají čtyři sloni.
Takže je to prostě opět absurdní, sarkastický, humoristický, fantasy, který já miluju a prostě to je na zlepšení nálady jako úplně 100 pro. Samozřejmě vám musí sednout ten humor, ale pokud vám sedne, tak jako fakt 100 pro 100 pro. Takže pokud máte rádi čarodějky, můžete začít se Soudnýma sestrama. Tady máme superovou báby Zlopočasnou a babičku Ogovou a Magrátu Česnekovou. A ty tři tady zažívají prostě nějaký to první dobrodružství a je to strašně super. Já čarodějky miluju asi úplně nejvíc z celé té země plochy. Takže opravdu mega doporučení. Bez toho by to nešlo. Fakt by to nešlo. Takže já teďka budu v říjnu číst Soudné sestry. Byste se někdo chtěli připojit do společného čtení, tak mi napište do komentářů nebo na Instagramu a můžu něco vymyslet. Já to teďka budu číst vlastně každý měsíc, pak mám Pyramidy na listopad a v prosinci mám Stráže stráže, který čteme v rámci klubu a vlastně Utragel, takže to je další možnost, že se můžete připojit. A hrozně se těším, letos jsem tu v Země plochu ten můj rereading trošku flákala, nějak nebyl čas na to, takže se hrozně těším, že další v pořadí jsou zrovna moje milované čarodějky. Takže Země plocha 100 pro 100 pro 100 pro. No a to je teda vše. Říkám, máte tady, mám tady jakože 5 doporučení plus 1,40 země ploch. Takže já vám je tady poskládám. Takže tady je máme všechny. Takže Soudné sestry, Liška Ryšavá, Strážci osudu, Dom Blanky dně modrém moři, Když přeskočí jiskra a Missile End. Zaručeně vám zlepší náladu. Napište mi do komentáře, jestli jste některou z nich četli a jestli vám zlepšila náladu. Po případě potom, jestli se tady teda pustíte, tak mě dejte vědět, jak to dopadlo, jestli jsem teda měla pravdu, doufám, že jo. Snad si každý vybere aspoň něco. A třeba zase časem udělám nějaké další a takovýchhle knížek není nikdy dost a na zlepšení nálady nebo na vytažení štěcí krize. To by mě teda bylo pro dnešek všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Můžete mu dát like a dole kliknout na odebírat, mrknout se na moje sociální sítě na Hero Hero. Tam máme čtenářský klub taky, takže určitě se tam podívejte. A nějaký to emoji. Poslední dobou na něho zapomínám. Emoji, nějaký to emoji. Co tady máme? Tady máme takový myšmaš všeho možného. Můžete mi dát Lišku? Jestli najdete Lišku, tak mi dejte za tu Lišku Ryšavou. Že jo, to byla ta nejujetější. Nebo jakýkoliv zvířátko. Já si myslím, že hodně, že jo, tady... Tady jsou nějaký zvířátka. Ale pak třeba, že jo, za tu jiskru, když nějaký zvířátko. Zkuste najít tu Lišku a když byste nenašli Lišku, tak mi dejte nějaký zvířátko. Tady třeba je pejsek a v knize ještě mimochodem byla superová koza, která doprovázela hlavní hrdinku a bylo to úplně boží. Ale pejsci tam byly hlavně. Takže pokud nenajdete Lišku, tak mi tam dejte pejsky. Těch taky není nikdy dost. Pejsky a kočičky, a tím to není líto. Tak to by mě bylo všechno, mějte se krásně, užijte si čtení a uvidíme se v příštím videu. Ahoj!